Nyní následuje kategorie, která je taková krvelačná, protože jsme začínali s lidí, tak se toho můžeme držet. Nebojte, láska se tu objeví taky, ale až v závěru, abychom měli dobrou náladu. Kategorie se jmenuje ryba ve čtyřech. Neznamená to, že to bude ryba, i když by to mohlo tak napovídat. Začíná se ve čtyřech hráčích, je to omezené na 4 minuty a každou minutu musí v té improvizaci smysluplně umřít jeden člověk. Přesně na vteřinu, přesně. Určíme si prostředí, ve kterém budeme hrát tuto kategorii. Kde byste chtěli vidět 4 smysluplné mrtí? Prosím? Ve vesmíru. Ve vesmíru, pěkné, pěkné prostředí. Ještě někomu něco napadá? Na golfové hřišti. Na golfové hřišti? Já jsem hrál na golfové hřišti, to není špatné. Tak pojďme si ukázat rybu ve čtyřech na vesmírném hřišti golfovém. Čtyři hráči. Můžeme se vám připravit čas. Takže každou minutu umře jeden člověk. Můžete si ty průvod, který umře první. Vesmírné na vesmírné hřiště? Téma kategorie je vesmírné hřiště. Kategorie ryba ve čtyře. Prosím, můžete prvně udeřit.